27. ledna byl hostem na Fénix rádiu Vítězslav Homolka. Vítě, ahoj. Ahoj. Tak, Vítě je hasič. Jsi hasič nebo požárník? Jednoznačně hasič. A požárník je co? Požárník, to je v taký naší hantýrce člověk, který zakládá požáry. Vítě, jak se ti líbilo na Fénix rádiu? Byla to obrovská zkušenost. Jsem rád, že jsem se tady s váma potkal, seznámil se s váma, s tím štábem, protože si myslím, že jste fajn lidi. Moc se mi to líbilo, byl to skvělý zážitek. Děkuju. Ty jsi dobrovolný hasič. Jaký je rozdíl mezi dobrovolnýma hasičema a profesionálníma? Tak rozdíl je v tom, že profesionální hasiči to mají jako vlastně hlavní pracovní poměr, kdežto dobrovolní hasiči to vlastně ve svém volném čase, je to spíš jako koníček. Věnuješ se ještě něčemu jinému? Tak práci, zábavě. No, já o tobě vím, že jsi se účastnil jedné soutěže o nejsympatičtější hasiče, říkám to dobře? No, soutěž se jmenuje Hasič roku, nebo jak se jmenoval, už to je minulost. Tak jsem se nějak tak jako pokusil zúčastnit a dostal jsem se mezi pětici nejlepších, což je si myslím pro mě obrovský úspěch, protože jsem tam šel osmý bez ambic a byli tam sami takový sympatičtější lidi, než jsem byl já. Proto si vážím toho, že jsem se tam probojoval mezi tu pětici. A co pěvecké soutěže? Tak pěvecké soutěže, to je zase další věc. Já jsem takovej, že jsem pro každou špatnost, takže se snažím přihlásit všude možně, protože vím, že show business je dneska opravdu business a tam se točí velký peníze. A já bych chtěl jednou, aby jsem se mohl živit i jinak než jenom rukama, tak právě proto se cpu do těch soutěží. A pěvecké soutěže, pro mě to byla jsem to jako zkušenosti. Ačkoliv jsem se neuspěl tak, jak jsem třeba chtěl nebo jak jsem předpokládal, tak každá soutěž, který jsem byl, tak pro mě byla obrovská zkušenost a já jsem rád, že jsem s tím mohl projít. Co tě vedlo k tomu stát se hasičem? To já v podstatě nevím. Člověk se takhle nějak s tím musí narodit. Jak říkám já, hasiče z hasiče nedělají jenom hasičský montérky a uniforma. Hasiče se člověk musí narodit a musí to mít srdci. A tak nějak jsem se s tím narodil a v tom srdci to mám a rád pomáhám lidem a to mě si tak nějak přidává ten plyn, abych prostě v tom dál pokračoval. Tak já ti moc děkuju za návštěvu. Doufám, že zase někdy přijdeš k nám do Fénix rádia. Určitě, já děkuju vám za pozvání a určitě budu rád, že se za vámi někdy budu moc předpodívat. A já mám pro tebe dárek od Samuela Máši z mateřské školky Pastelka z Roudnice nad Labem. Děkuji moc. A ukaž nám obrázek na kameru a můžeš malému Samuelovi něco vyřídit. Samíku, děkuji moc, jsi moc šikovnej a doufám, že se někdy v budoucnu uvidíme. Tak děkuji a teď mám pro tebe překvapení v podobě Dáši Brožíkový. Ahoj, Víťo. Dobrý večer. Já jsem tady za humanitární sdružení Perspektiva a přinesla jsem ti malý dárek. Děkuji moc. Já ukážu na kameru, aby to bylo vidět. Líbí. Je to krásný. Kdo to dělal? To dělal náš klient Jára Straka. Taky, že je moc šikovný a vypadá to opravdu moc pěkně. No, určitě se proto najde nějaký skvělý místečku v mém bytečku malém. Takže děkuju. A přijdeš ještě někdy k nám na Fénix Radio? Pokud mě pozvete, tak samozřejmě přijdu, protože se mi to dneska opravdu moc líbilo. Tak to my jsme rádi. Takže ahoj. Naschledanou, hezký večer a ještě můžu takovou krátkou vsuvku pro podnikatele a pro firmy. Podporujte hasiče, protože chrání vás i váš majetek. Tak, my ti děkujeme. Ahoj.